Že je dnes malování bytu doslova hračka, tak za to vděčíme rodinné žirovnické společnosti IPC Plast. Právě ta se už téměř 30 let věnuje vývoji a výrobě malířských válečků a není tedy divu, že z jejich výrobky pracují malíři nejen v Evropě, ale i daleko za jejími hranicemi. Nápad vlastně vzešel od pana Františka Čecha. Pan Čech byl dříve generálním ředitelem Spojených Kartáčoven a víceméně tak nějak asi i tušil, jakým směrem by se vlastně mohl tady ten obor posouvat dál. Takže vlastně tak nějak začali prvně dělat práci ve mzdě, ve spolupráci s jedním německým partnerem, který vlastně jakoby už tenkrát malířské válečky dobře znal, ale v Česku byly víceméně neznámé. Vyráběly se opravdu u Čechů doma. Postupně se však společnost začala od závislosti na německých partnerech osamostatňovat. Začátky byly opravdu těžké, protože přijet v podstatě ze starou vládou někam do Německa s tím, teda, že jsme výrobci malířských válečků, tak i odmítali, postupně opravdu se prosadili. A v roce 1994 postavili první halu, tady vlastně úplně na Zeleném, a všechno přestěhovali a postupně začali rozšiřovat tu výrobu. Původně tady bylo nějakých 10 zaměstnanců. A opravdu krok po kroku, i díky tomu, teda, že bylo štěstí na schopné lidi, kteří měli zájem opravdu jít proti proudu, vymýšlet nové věci a hledat takové nové alternativy, tak ta firma se tak nějak rozšiřovala, kdy dneska ve svých rozměrech má 320 zaměstnanců, na 17 000 m2 je celkem 8 hal. Obrat společnosti IPC Plast vloni dosáhl výše 620 milionů korun a i nadále zůstává rodinnou firmou. Víceméně se snažíme pořád veškerý vydělaný vlastně jakoby profit zpátky dát do firmy, abychom byli pořád konkurenceschopní, protože ve finále ten svět je strašně malý. A víceméně jsme si ověřili, že v podstatě hrát fair a mít co nejlepší samozřejmě podmínky pro zákazníky je to, co vlastně vytváří tu budoucnost. Žirovnická společnost IPC Plast se v soutěži ocenění českých lídrů stala lídrem kraje Vysočina za rok 2018.